6 důvodů, proč by žena měla nosit sukně, alespoň někdy. Za prvé, dlouhá a široká sukně se svým obrysem vytváří ten správný energetický kornout, vytváří ženskou energii. Něco málo z hory a hodně ze spoda, díky čemuž jsme stabilní. Široký trim navíc funguje jako jemný kruh. Posvátným významem trimu je ochranný kruh kolem vás. A navíc pohyb trimu při chůzi vytváří kolem vás dvě vířivky, které ženským způsobem vytvářejí energii, a to je velmi důležité. Lem chrání naše sexuální centra, jejichž správná činnost zajišťuje ženské zdraví a dobrou reprodukční funkci. Navíc pomáhá udržet ženu čistou. Za druhé, podle staroslovanského učení nošení sukní a šatu obnovuje spojení s energií rodu po ženské linii. Za třetí, na základě starověkých znalostí se ukazuje, že tajemství ženské přitažlivosti spočívá ve schopnosti doplňovat se z vnějšího světa a hromadit vitální a sexuální energii. Žena navíc získává většinu energie ze země a nošení dlouhé sukně zvyšuje její ženskou přitažlivost a sílu. Sukně tak, že se při chůzi točí po směru hodinových ručiček, přenáší energii směrem nahoru, zatímco ve zpevněném tvaru sukně umožňuje uložení energie. Za čtvrté, existuje pravidlo nenosit kalhoty na prvních 7 rande, pokud opravdu chcete okouzlit muže. V tomto případě se žena stává přitažlivější a svůdnější. Za páté, zjistilo se, že neustále nošení kalhot má negativní vliv na ženské orgány, takže tento zvyk může souviset s neplodností a problémovým těhotenstvím. Vzniká vlastně nedostatek energie. Jsou případy, kdy ženy milovnice kalhot, které dlouho nemohly otěhotnět, splnily svou touhu hned po přechodu na oblečení v sukních a šatech. Překvapivé, ale pravdivé. A za šesté, žena, která si obléká sukni i každý den, vnitřně transformuje. Její nálada se mění k lepšímu. Pro ženu je to nejdůležitější. Tento vnitřní stav duševního svátku muže tolik přitahuje. Všimněte si, jak se vaše chůze změní, jakmile si obléknete sukni nebo šaty. Dlouhá sukně chrání proti chlípným pohledům, které mohou proniknout do nižších čaker a způsobit únik sexuální energie, vitality a ženské přitažlivosti. Výsledkem je, že žena z hlediska energie prostě zhubla a nemá muži co dát, proto se pro něj stává nenápadnou a nezajímavou.